největší krach. Je chrámu bar, nezběhnu zále. No, dobře, tak to bylo. Když to zvátům, mít ani dál. Bez zemí, co je vzpomínám, ze jich věznů ve tváři mám. Chci poslední svou stojnkou s bohem dát. Jistou, že ti naučím, už jí stát. Ten svůj máš u sebe. Máš? Chodí lidi? Vidíš. Jdu mám úplně narvaný. Nestíháš to. Ještě tak dej ten sáček stranou. A běž jak slezo. Ne, musíš jít začátkem, jak slezo předtím. A běž? Tak běž taky, Jiriku. Víš, Radičke. Chvilku počkej, se tam pustí slečna. A utíkej, Rady, honem, ať nezdržuješ. No pojď, já už tě vidím. No pojď honem, no pojď. No pojď honem. Honem jdou děti, Radečku, pojď honem. No, v tom se nebojí. Rady, jo právě, že byl tolikrát v tom. Honem jdou děti, nezdržuj, pojď, no honem. Jsem olivina, ono to tam barevný. No honem, pojď. Tak, pojď. Aha, jsou, Adame. No vidíš to? Ty usadí. Já domů musím být na startu. Jdu běhat, pocím. Ne. Okej, postu nebo tě, já tě tady vyskuju. No. Předni si po ten smrt. Ježi, to pět tam děti, mě tam půjde. Jdu kdele, tak akorát, jdeš. Pojď na koníky.
Já? Děti nesmí nosit své rodiče.
Poza dva se musí při průběhu této cílovou rovinkou dotýkat některou částí těla. Země. To chceš chytat? Nebo co? Tam jsi motat, jo? Počkej. Povolte. Povolte. Povolte to. Přištěme, já to černě. Dobrý, můžete. Čítaj, Davidku, motej. Honej, motej, Davidku, motej, motej, no. Motej. Motej to domotá. To bere s rozvahou. Já musím schovávat síly ještě na zbytek dnešního dne. A startovní číslo 63 nám za chviličku trotne tady prostor cílu, cílovou pásku s úsměvem na tváři, další závodníci v cíli. Výborně, startovní číslo 63 tady máme. Poprosím vás, kdo odběhnete tu svou kategorii, potom můžete nám hned vrátit vaše startovní číslo tady ke stolku, jak vás zapisujeme. Časomíra je připravená a na startu máme připravenou další dvojici. Je to Ondra Bonk s tatínkem. Tatínek má letos hodně natrénováno, vybral si i jako pěkné čísílko. Takže připravit. 3, 2, 1, start! Do toho! Václav Šremr s maminkou. Utečeš někam. Jo, tak se číslo 99, bonkuj číslo 80, Vašíka Šremra s maminkou. Můžeme? Takže, Vašíku připravit. 3, 2, 1, start! Do toho, do toho, do toho!
Tak můžu? Budu těžký. 3, 2, 1, start! Moment! Kluci, Dvořákovi do toho! A připraví se sám. Jarda tam klíčkuje, ale tady se nestřílí. Tak my? Kdy se střílí? Já člověk nevím. Dvořáku hlavní. Jdeme jsou hlavní, no. A na které vešti tady to mají z je taková nějaká světla. Co nějak znáš? Já jsem o tom četl. Tak to jo. Jo? No by kdo to napsal, jaký patlám. Tak píšu si ty rodiče, maminky a tatínky, jo? Bonk! Holky, určitě si vás napíšu taky, ne? Tak Dvořákovi nám proběhnou dvojím okamžiku cílem. Startovní číslo. Jedu, maká, maká. Na startu běhu ročního dětního perníkové srdce. Připravit se. 3, 2, 1, start! Počítá se vždycky jen poslední, náhodou. Nechytneš rezervu. Ještě párkrát. Vidíte, až budu probírat si doufat. Startovní číslo 80. Katka Držmíšková s Tetou. Katko, jsi připravená opravdu dobře? Teta to tady má naběhaný tu trasu. Ta to zná, ta už to běhá leta, ani nebudu říkat kolik. Ještě. To bylo dobrý. Tak se potřebuji, ne? Pojď, hoj. Čup, jeden, pojď. Běhněte mě a zaloďte do přední. Lukáš Král je tady. Už tady není, tak mu cenu odložíme. Na druhém místě se umístil Stanislav Sochna.
Na prvním místě se umístila Aneška Solařová. Bezkonkurenční výkon Tereska Balíková s maminkou Dášou. To si doběhnej, proto srdce to. Kategorie předškoláků, to znamená dětí, kterým už bylo 5 let, je jim i 6 let, ale ještě nechodí do školy. Tak v této kategorii to dopadlo takto. Na třetím místě se umístilo, jak jinak, opět Simonka Balíková s maminkou Dášou podruhé. A jsme u kategorie školáků, a to první, druhá třída. Na třetím místě se umístil Jakub Růžička s taťkou. Na druhém místě Petr Cejpek s taťkou. Vítězné gesto směrem k soupeřům. A první místo Petra Bonková s tatínkem. Tatínek si dneska užil svoje. Ale nakonec to dopadlo dobře, srdce je zase doma. A nakonec nejenom jedno. Počkej, když to končí. Ptáci třetích až čtvrtých tříd. Na třetím místě se umístila Eliška Klebanová se strejdou. Pro zajímavost, strejda podal horší výkon se svým vlastním dítětem, takže se odsunul na 4. místo, aby mohl s Eliškou být 3. 2. místo Jiří Držmíšek s taťkou Jirkou. A 1. místo Petr Kuzmín se strejdou. Strejdovi potřeseme rukou, byl to skvělý výkon. Kategorie žáků 5. a 6. tříd dlouho vypadala, že vůbec, ale vůbec nikdo v ní nebude soutěžit. Ovšem nakonec tam 2 bystré závodnice zjistily, že z toho by se dalo vytěžit, z toho mála účastníků. A tak to taky skvěle dopadlo. 2. místo Karolína Březinová s maminkou. A 1. místo Vendula Tobolková. A teď vůbec nevím, s kým běžela. Ježišmarja, ze strejdou! Skvělý výkon! Tak, no a v kategorii 7. až 9. třída to bylo ještě lepší. Tam byl jenom 1 účastník, který se pro jistotu přišel rodinný tým zeptat, jestli opravdu jsou tam jenom jedni. A když zjistili, že ale jo, a že teda nemůže se nic stát, tak se přihlásili a skvělým časem zvítězili. Takže Patrik Kliner a strejda Jarda. Diplom. No, a teď to nejlepší nakonec. A to byl běh těch nejzocelnějších rodičů, které dneska nepoložilo ani náročné dopoledne.
ani naběhané kilometry, ani zlobivé děti a oni dokázali se ještě vybičovat mnozí po několikáté opět vyběhnout na trať a skvělým způsobem zazávodit. Myslím si, že všem rodičům, bez ohledu na to, jak se potom umístili, patří teda veliký potlesk děcka, takže hodně moc všem zúčastněným, kteří běhali rodičům, dneska zatleskejte. Jsou dobří. A teď si řekneme, jak to dopadlo. Začneme maminkama. Ve skvělém spurtu se mezi maminkami na třetím místě umístila maminka Hanka Slabá. Bylo to o půl nohy. A co říkali, že půjdem vycházkou, jo? A pak ti utekli všichni. Na druhém místě o polovinu nohy se umístila Dáša Balíková. A naprosto bezkonkurenční finish o asi 50 metrů před ostatními mamkami. Maminka Soňa Dvořáková. Pořádně zatleskat. Gratulujeme. No a teď bonk. No potlesk. Víte, co to je vyhrávat 10 let furt za sebou každý rok? Je to mistr. Gratulujeme. No a to by bylo k vyhlášení výsledku běhu a kuliček. A teď si nachystejte, děťat. A ještě máme jedny pověsti o Vranovském zámku. Číslo 21. Tak. Ano, stříbrný přívěšek, srdíčko na krk. Pozor, pozor. Teď jsem to teda zamíchala. Číslo 11. Číslo 11, to bude stejně pro Lenku. A David dostane pověsti o Vranovském zámku, protože se smál Michalovi. Tak, zápisníček s tuškou vyhrává majitel vstupenky číslo 33. 33. Tak, prázdnou magnetofonovou kazetu vyhrává majitel vstupenky číslo 14. Pořádně s tím zatřesu, promíchám. Další magnetofonovou kazetu, čtyřka. Tak, co dále máme? Voskovky. Voskovky získává číslo 51. 51 bude mít čím malovat. Tak další voskovky, číslo 13. Číslo 13. Se říká, že je to nešťastný číslo, není to pravda. A ještě jedny voskovky, prej už poslední, získává číslo 42. 42.